Pánové, vítám vás na druhé části tiskového briefingu k vyhodnocení ničení letecké Pumy v areálu Chemičky. Jako rovnou bych předala jako prvnímu slovo řediteli pyrotechnické služby plukovníku Karlu Čadilovi. Ještě jednou dobré odpoledne. My jsme po přípravě, která trvala zhruba o 10 hodin, provedli tak 4 hodiny popolední řízení odpal letecké Pumy. Myslím si, že se vyplatila náročná třídení ochrana opatření, které jsme vytvořili, protože tlaková, vzduchová a seismická vlna na druhém letecké Pumy neudělala všechno a zejména v závodu žádné velké škody. Zatím máme hlášeno pouze odbytí skleněný kýře na budově, která byla ose odpalů zhruba ve vzdálenosti 50 metrů. Touto cestou bych chtěl poděkovat všem složkám, kromě pyrotechnické služby, ať už se jednalo o policii, územní odbornost a zejména hasičský záchranný sbor Ústeckého kraje, hasiči podniku a zejména záchranného útvaru, hasičského záchranného útvaru, kteří nám vydatně pomohli tak, abychom ty naše ochranná opatření stihli postavit v průběhu těch tří dnů a dnes mohlo být odpalu. Rovněž nám hrálo v opatření, to znamená počasí, takže nepršelo, vydrželo i do této chvíle, takže jsme rádi, že se všechno povedlo a že od našich prvotních plánů a výpočtů a vlastně celá komise pyrotechnická se radila v průběhu dvou dní, jak správně postupovat. Využili jsme poznatků ze zahraničí při podobné likvidace leteckých plů. Něco do těchto opatření jsme dali ze svého, protože jsme si to po naší oblasti vylepšili a ještě jednou jsem moc rád, že se to podařilo a že nedošlo k žádným výrazným materiálním škodám. Děkuji. Prosím velitele zásahu pana plukovníka Krýmu. Dobrý den ještě jednou. V souvislosti s řízeným odpalem nemuseli hasiči řešit žádné závažné sekundární následky, došlo pouze k jednomu drobnému požáru, který byl velice rychle zlikvidován. Byla nasazena masivním způsobem dronová skupina hasičského záchranného sboru, a to jak těsně před výbuchem pro finální prověření vnějšího i vnitřního perimetru objektu a pak samozřejmě na detailní průzkum a kontrolu celého areálu závodu. V podstatě jsme mohli během hodiny za pomocí jak toho dronového, tak potom následně i pozemního průzkumu, pozemní kontroly začít omezovat ta opatření a během hodiny došlo k zrušení vnějšího perimetru, zprovoznění komunikace a v podstatě jsme začali jednotky odesílat zpět na své základny. Současně bylo provedeno informování z obyvatel třetí vlnou SMS zpráv z Národního operačního střediska. Chtěl bych na tomto místě poděkovat všem svým kolegům z ostatních složek integrovaného záchranného systému a samozřejmě také firmě Unitopro za poskytnutou součinnost, protože tento zásah by jinak než ve spolupráci všech zúčastněných nešel takto zrealizovat. Děkuju. Děkuju panu plukovníkovi a poprosím brigádního generála Davida Tareše. Hezký den, já nebudu zdržovat, děkování bylo dost nikdy, nicméně nikdy to asi není až tolik. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří se zúčastnili, prioritně svým všem příslušníkům, kteří tady odvedli skvělou práci, dále celému IZS, který se ukázalo, že v těchto mimořádných událostech dokáže naprosto skvěle fungovat za nás. Všichni příslušníci, kteří byli v nebezpečné zóně v době odpalu, jsou v pořádku, technika je v pořádku, nemuseli jsme řešit žádnou mimořádnou událost, tuto chvíli doděláme pár ukončovacích prací a velmi rádi asi pojedeme domů. Děkuji vám, mějte se hezky. Děkujeme, poprosím mluvčího společnosti Orlen, Unipetro Pavla Fejdla.
Dobré odpoledne, tak já jsem dopoledne na tomto místě již děkoval všem za kvalitní přípravu celého zásahu a také za zajištění kontinuity povodních hmot v České republice. Nyní děkujeme za profesionální provedený zásah, velice se toho vážíme. V tuto chvíli po 14. hodině vstupují do areálu první přesně definovaní zaměstnanci, kteří začínají s prohlídkou těch jednotlivých výrobních jednotek a infrastruktury tak, abychom co nejbližší době zjistili, zda můžeme přistoupit v procesu najetí výroby. Děkuji. Děkujeme. Jako poslední mluvčí zdravotnické záchranné služby Ústeckého kraje pro podporení. Dobré odpoledne, tak já mohu potvrdit, že v průběhu odpalu letecké pumy nebyl nikdo zraněn. Přesto po dohodě s hasiči zůstávají naši kolegové v bezpečném perimetru v zázemí u hasičů Orlen a teprve až opravdu budou ukončeny i ty kontrolní činnosti v místě odpalu, tak pošleme naše záchranáře také domů. Já bych chtěl velmi poděkovat všem svým kolegům záchranářům, kteří se také zúčastnili během celého týdne zde v Litvínově na této činnosti a velký klobouk dolů opravdu před kolegy hasiči a pyrotechniky, kteří se podíleli na odpalu letecké pumy. Určitě dotaz může být. Můžu vás poprosit.